Veselé Vánoce, dámy a pánové, ahoj! Vítám vás tady u takového speciálního vánočního videa. Kdo chodí ke mně na streamy, tak rozhodně ví, že zhruba tak před měsícem jsem si pořídil novou sestavu, respektive sestavil novou PC sestavu, kterou aktuálně používám. Kdyby to někoho náhodou zajímalo, co to je za stroj, tak se může podívat na můj stream s názvem PC Stream Test. Odkaz je v popisku videa, nebo tady vám vyjede nahoře taková ta lišta. Tím pádem, když mám ten nový stroj, tak mi tady něco přebejvá. A to je moje bývalý PCčko, který bych rád někomu z vás dal. Já jsem si říkal, že by byla hrozná škoda to nechat jen tak ve sklepě, ladem, aby se na to prášilo. Lepší bude to nějak využít a někomu to třeba darovat na Vánoce. Třeba to někomu udělá radost. Uvidíme. Přátelé, já to nechci úplně moc prodlužovat, ať to video nemá asi půl hodiny. Pojďme rovnou k věci. Dámy a pánové, mám tady teda svůj bývalý monitor, respektive dneska mám ty monitory dva. Jeden mám pořád ještě na svý sestavě, používám ho jako sekundární monitor na chat, na OBS a tak dále. Primární jsem si pořídil už novej, takže tím pádem mi tady jeden ten monitor z těch dvou zbyl. Je to AOCčko 16:9, 60 Hz, plně funkční, pěkný monitor. Musím teda ocenit, že do dneška se mi hrozně líbí tady ty tenký rámečky, jo. Tenký monitor celkově, když se podíváte, ta tloušťka je opravdu minimální, takže fakt podle mě pořád i designově, i funkčně hodně hezký monitor, který dostanete v rámci té PC sestavy samozřejmě k tomu. Takže monitor rozhodně bude součástí. Pak mám tady samostatný PCčko, který když tak v prostřihu ještě určitě uvidíte záběr dovnitř, jak to vypadá zevnitř ten počítač. Tady vidíte pouze takhle ten case. Ten case není úplně nejnovější, jo. Já jsem ho tenkrát koupil snad za nějaký peníz od mýho kamaráda před XXX lety. Byla tam úplně dřív jiná sestava, já jsem to potom aktualizoval, myslím, že v roce 2017 jsem dělal nějaký upgrade. Nová deska tam byla v tu dobu, ramky, procesor, zdroj a grafika, takže casea už je jako letitá, už má něco za sebou, ale myslím, že to je pouze kosmetická věc, pořád je funkční, celkem je pěkná, takže kompletní počítač je zabalený tady v tom caseu, ale komponenty tam jsou relativně nový. Ne tak starý jako ten samostatný case, který má třeba asi už 10 let, jo, možná i víc. Jo. Takže monitor je jasný, case je jasný, v prostředí jste určitě viděli, jak to vypadá zevnitř. A k tomu, vážení přátelé, jsou samozřejmě další věcičky, jako třeba tady ta myš. Je to kompletní PC sestava, takže stačí pouze zapojit a hrát. Myš, kterou jsem používal dlouhý roky, výborná, je to Logitech MX518, taková ta druhá generace. Já jsem používal před XXX lety, možná 20 lety, tu první verzi, legendární, řekl bych MX518. Tohle je taková ta druhá verze, která vyšla asi před, já nevím, 3 rokama. Pořád výborná myš, na gaming, na práci, na všechno možný, za mě teda super myš, používal jsem ji fakt jako několik let a bez problémů, takže to k tomu dostanete taktéž. Mám tady krabičky, takže vidíte, že krásně všechno, co bude možný, zabalím do krabiček, jako by to bylo originálně z obchodu. Tady je krabička k té myši, jo, MX518, to bude pěkně zabalený v ní. Mám tady klávesnici, kterou vám dám k tomu samozřejmě taktéž. Je to klávesnice obyčejná od Connectitu, bezdrátová, s numkou. Tu jsem taky používal nějaký pátek. Mám už jinou, takže tu dostanete k tomu taky. Mám k tomu každopádně opět i krabici, takže to zabalíme do krabičky, opět ať to máte jako z obchodu. A ještě jsem tady našel ve skříních staré komponenty, respektive ty moje aktuální staré komponenty. Nejsou jen tak samostatně, jsou k tomu i krabičky. Ne ke všemu, ale ke většině ano. Já bych začal tady základní deskou. Je to základní deska Asus Bisom Pro Gaming, kterou jsem si kupoval někdy v roce 2017. Říkám, nejsou to úplně aktuální komponenty, ale pořád to je plně funkční a podle mě na dnešní dobu použitelný a myslím, že jako na tom spustíte většinu her i většinu programů, takže nebude problém.
Základní deska Asus Bisom Pro Gaming, ta je vevnitř. Jsou tam teda je tam teda 2x DDR4 8 GB HyperX Predator ramky, takže DDR4 na 3200 MHz, 2x8 GB, takže to je také vevnitř. Máme tady grafiku, dámy a pánové, je to GeForce GTX 1060. Mám k tomu krabici, kdyby ten zájemce chtěl, tak krabice k tomu dostane každopádně taky, ale všechny ty komponenty už jsou logicky v té sestavě, že jo? Takže kdyby ten zájemce výherce eventuálně nechtěl ty krabice, tak mu je dávat nebudu, ale myslím, že by bylo hezký to dát k tomu, proč ne. Takže budete to mít i případně tady k tomu vlastně v krabičkách, jako byste si to koupili skoro v obchodě. Takže to je takhle zhruba k tomu. A jako bonus k tomu dám ještě nepoužitý sluchátka. Je to headset, který jsem tenkrát pořídil a už nevím ani proč, ani k čemu. Možná jsem to někde dostal v rámci nějakého dárku, když jsem si kupoval nějaký jiný komponent. Je to od Zalmanu, headset s mikrofonem, jo, plně funkční. Nikdy jsem to nepoužil. Bohužel teda krabici už jsem vyhodil, takže mám pouze ty sluchátka bez krabice, ale na hlavě jsem je v životě neměl. Jsou úplně nový. Ruku na srdce, nebude to žádná top kvalita, jo. Jsou to prostě průměrný sluchátka s mikrofonem, ale jelikož tomu k té sestavě nemám žádný bedínky, respektive mám, ale ty aktuálně používám, tak vám k tomu dám tady ty sluchátka s mikem, abyste mohli když tak i poslouchat a mluvit, protože cílem tady toho videa, té soutěže, je to, abych vám předal kompletní sestavu, kabeláž, všechno k tomu máme, jo. Takže až to vyhraje někdo z vás, tak stačí pouze vybalit, zapojit a můžete jet. V počítači se ještě nachází SSDčko, to M2, taková ta kartička malinká, která se jenom zastrčí do základní desky. Je to 1 terabajtový SSDčko, který vám kompletně naformátuju a nainstaluju vám tam nový fungal Windows 11. Takže ta sestava bude fakt úplně čistá, jenom zapojíte monitor, počítač, komponenty, respektive myš, klávesnici a můžete začít pracovat nebo hrát na fungal novým pro vás počítači s fungal čistou instalací Windowsu 11, kterou vám tam nainstaluju předtím, abyste měli úplně čistý komp, jako byste si ho koupili někde v obchodě. Takže to je ono, monitor, PC sestava, komponenty jsme si zhruba tak představili, myš, klávesnice, to tam máme tam i sluchátka a nechci, aby to mělo úplně jako to video půl hodiny, tak pojďme si říct, co vás čeká, pokud máte zájem o tento stále aktuální, řekl bych, počítač soutěžit. Měl jsem mnoho variant, napadla mě různé verze, jak to udělat, ale nakonec jsem se rozhodl pro úplně primitivní variantu. Máme asi týden do Vánoc, zhruba 6 dní do Vánoc, tak jsem si říkal, že by bylo dobrý to udělat jednoduchý, nějak to neprodlužovat, takže pojďme k věci. Přátelé, kdo má prosím zájem vyhrát tady ten počítač, tak nechť mi na můj Instagram, který tady máte na videu vidět, Instagram první ze dvou, pošle do direct message zprávu s fotkou, kde a na čem aktuálně teď hrajete, nebo co používáte aktuálně za stroj, notebook, sestava, PC, prostě co aktuálně používáte, takže pošlete mi do zprávy fotku s krátkým, vtipným nebo třeba kreativním popisem, proč zrovna vy byste měli vyhrát ten počítač, jo? Takže fotku na Instagram s krátkým popisem, nějakým vtipným, proč byste měli být zrovna ty, komu ten počítač dáme. A my se potkáme tady v sobotu 23. prosince, den před Štědrým dnem, tady na kanále bude speciální stream od 18 hodin, kde společně s chatem vybereme online live na streamu v rámci ankety, respektive v rámci hlasování, vybereme, komu ten počítač dáme. Takže nebudu to jenom já, kdo určí, kdo to vyhraje, já to taky nebudu vědět, žádný tlačenky tam nebudou, prostě úplně férová, neutrální soutěž, kde společně s lidma na chatu, s váma teda hlavně, vybereme, koho obdarujeme a komu uděláme hezký Vánoce v rámci tady té fungal staronový PC sestavy. Jo. Takže
Dámy a pánové, já už bych to moc neprodlužoval, doufám, že teda všechno je jasný. Představili jsme si, co vás tady čeká, když tak v popisku videa jsou popsané ty komponenty detailně, můžete se na to podívat, takže díky moc všem za pozornost, díky za to, že se účastníte, pokud se účastníte. Říkám to ještě jednou, pošlete do soboty do 18:00, máte na to čas, posílejte mi vaše fotky aktuálních vašich notebooků nebo sestav s nějakým krátkým vtipným popisem, proč zrovna ty bys to měl být, komu to dáme. A my se vidíme teda, ještě jednou opakuju, sobota 23.12. 18:00 tady na kanále, kde společně vybereme nějakýho toho výherce. Projedeme si ten Instagram, ty fotky, ty zprávy a potom formou ankety na to vlítneme a někomu to dáme. A pokud ten člověk, který to vyhraje, bude v nějaký rozumný dojezdový vzdálenosti od Prahy, to znamená třeba do 100 km nebo do, dejme tomu, 150 km dojezdu, tak mu ten počítač osobně, přátelé, osobně dovezu. Naložím to do auta a odvezu to až k tobě, kámo, do baráku nebo do bytu, kde bydlíš. Když to bude někam dál, třeba na Slovensko nebo na Moravu, tak to asi nejspíš pošlu teda poštou, ale jinak to dovezu já sám osobně. To je čest, co? To koukáš. Hele, díky moc všem, snad to je jasný, přeju všem účastníkům soutěže hodně štěstí, ať se vám daří. Buďte vtipný, buďte kreativní, posílejte fotky a vidíme se v sobotu v 6 hodin 23. na vyhlášení této grandiozní soutěže. Tak jo, hele, hezký den, veselý Vánoce, vidíme se v sobotu a hodně štěstí. Čau, ahoj.